Sparta 2-4 proti mistrovi polské extraligy. Jaké bylo dnešní utkání? Tak já si myslím, že Katovice nebyl vůbec špatný tým, takže bylo to těžký utkání 100%, ale myslím si, že ten výsledek úplně neodpovídá tomu obrazu té hry. Rozhodlo to, že jsme neproměnili přesilovky, které jsme měli krásně sehraný, proměnili jsme jenom jednu z nich a mohlo tam padnout víc gólů v první, ve druhé třetině. Mohli jsme ten zápas dokontrolovat do konce a nestalo se to, no, to nepadlo. Sam jste vstřelil první branku za Porubu a možná i první za Muže. Bude to něco stát a jak se ta branka rodila? Určitě to bude něco stát, dneska mi dali i C-čko na dres, takže dneska to určitě bude pro mě drahý. Bohužel jsme nevyhráli, takže z toho nemám takovou radost, jakou jsem mohl mít. A ta branka, já hraju křídlo asi po 5 letech, teďka mě nasadili trenéři do zápasu a nějak to ke mně přišlo před bránu, tak jsem zavřel oči, vystřelil jsem to tam a dobrá střela, docela mě to ulítlo, takže jsem rád aspoň za to. A když vezmu nějaké srovnání, protože loni 20 ve Švédsku, letos už za Muže, Ostra Palba, jak prostě v těžký soupeř, který bude na špičce, teďko mistr extraligy polské, je to znát ten rozdíl? Je to určitě znát ten chlapský hokej, je to velký rozdíl, není to tak rozlítaný, si myslím, jsou silnější ty hráči, zkušenější ty hráči a ty chyby se tady trestají mnohem víc, než se trestalo v juniorské soutěži samozřejmě. Je to určitě znát, je to jiný hokej. Já se na závěr vrátím ještě k dnešnímu utkání. V té třetí třetině padlo více gólů než vůbec za celých 50 minut. Co se stalo, že ty tři góly tam na konci popadaly poměrně během 4-5 minut? Já si myslím, že my jsme to trošku otevřeli. Vznikly tam nějaký potom chyby, protože jsme se snažili dát góla. Kluci jsme tam nechali všichni, jako jsme se tam snažili nechat 100% a z toho občas vznikají jako trošku chyby. Takže já si myslím, že tím, že se to otevřelo, že jsme se snažili dát góla, tak jsme šli trošku do rizika. Bohužel to nepadlo na naší stranu. Super, tak moc děkuju. Já taky děkuju.